Zdravím vás, moji milí, doufám, že máte hezký léto, že vám je dobře. Tak se podíváme, co čeká lvy v srpnu. Takže lvy, o čem pro vás bude srpen? Takže lvy, o čem pro vás bude srpen? Karta spravedlivosti a umírněnosti. Tady děláte? Tady budete dělat rozhodnutí. Jak najít v životě větší balanc, harmonii? Já... Jako kdybyste odcházeli od někoho, kdo už z vašeho života nějakým způsobem, buď tam v tom vašem životě není, a nebo to už mezi, nebo to mezi vámi skončilo. A během toho srpna budete stát před rozhodnutím, co dál. Jak se posunout dál, protože něco v tom vašem vztahu pro vás velmi důležitým už skončilo. Co dál mi tady jde? Jako kdybyste se ptali, co dál mě čeká, co dál, jak se dál prostě posunout, zkusit něco nového, aby můj život dával mi větší klid. Tak se na to podíváme. Minulosti, možnosti, tady je nějaký chaos v té minulosti, dva pentakle, a vy jste se snažili jít skrz ten chaos, ja? Pořád dopředu, tady jsou nějaký kompromisy, teďka stojíte, pět mečů se, rytíř mečů, teď stojíte před takovým rozhodnutím, kde si jako uvědomujete, že nemůžete dávat myšlenky do nějakého, prostě tady je nějaká představa a vy potřebujete akceptovat, že ta vaše představa nemůže fungovat, nebude fungovat, jo? Že se potřebujete posunout dál od té vaší představy. Jo, to je ono, ať je to cokoliv. Já nevím, co to je, jo. Ale čím dál tím víc je vám jasný, že to nejde, že se od toho potřebujete posunout. Tady si dáváte čas na to, jak to rozhodnout, co s tím udělat, dva meče. Jo. Chvíli v tom sedíte, v té energii toho. Jak dál z tohohle, co mi tady nefunguje v tom životě a nemůže fungovat a nebude fungovat. Hledáte jiný řešení. Tady je ten pověšenec, jo. Jak jinak vyřešit, jak najít jinou cestu. Ono se tady toho moc neděje na povrchu, jo. Ono se to spíš tady, jako se měníte vevnitř. Tady je na duši sedm mečů. Mně to přijde, jako tady v této situaci někdo odešel. Nějakým zvláštním způsobem od vás. Pro někoho to taky může znamenat, že jako ten partner je vedle něj, ale nějakým způsobem víte, že dává tu energii někam jinam nebo do něčeho jiného, nebo k někomu jinému. Jo. To okolí vám říká, že se potřebujete posunout. Jo. To okolí má takový pocit, prostě, že vám ten vztah nehraje. Že jste každý někde jinde energeticky. Jo. Tak se vy zaměřujete na svoji soběstačnost. A tady hledáte koncem srpna, hledáte nějakou stabilitu.
A jako kdybyste říkali tady během toho srpna, si říkali dobře, tohle nemůže fungovat. Tady takhle, jak to chci, tak to prostě nemůže být. Musím začít to řešit nějakým jiným způsobem a první krok je najít si jinou stabilitu, než mám v sobě, v tom, co dělám, ve svých zdrojích. Teď se podíváme do vaší minulosti. Takže jste se dostali do nějakou křižovatku, emocionální křižovatku. Vy jste čekali v podstatě, co se stane. Jak jste čekali, že něco přijde zvenku, taká náhoda, někdo, něco a pomůže vám prostě vyřešit ten váš problém, tu situaci, nebo vám ukáže prostě ten směr, kterým se máte dát. Tyhle dvojky je tady dost velká zmatenost. Jo? Jak byste vlastně nevěděli, to je hodně únavy, nevěděli jste vlastně, jak se máte. Jak se vlastně cítíte, jo? To bylo hodně takový tíhy. Jako všechno se ale otáčelo, jo? Všechno se nějakým způsobem měnilo, šlo dopředu. Ale nebylo to takový, na něco jste tady čekali. No a teď jste přišli na to, že devět mečů, páže hůlek, ten pověšenec. Máte obavu se vydat na novou cestu tady. I když víte, že to, co děláte, nefunguje, tak tady je nějaká obava ve vaší hlavě, že by ta nová cesta nemusela fungovat. Takže si dáváte na čas, než se na ní vydáte. Jo. Tady je taková zvláštní energie, jako byste si říkali, že potřebujete nejdřív si být. Tady je někdo vedle vás v jakýkoliv situaci. Jako vy ho vidíte a říkáte dobře, tady je ta možnost, tady je ta práce, tady je ten člověk. Jenomže já, jako byste chtěli se posunout někam jinam. A nejste si tím jistý. A teď si nejste jistý, jestli je to kvůli tomu, že je tady ten člověk vedle vás, nebo ta situace. A nebo jestli je to něco z vás, co vás blokuje udělat ten krok dopředu. Další pětka mečů. Ta pětka mečů, jako mi říká, že jedinou možností, jak se dostat dopředu, je akceptovat že možná budete muset začít chtít jako ubrat ze svých požadavků, jo? Pak by to možná šlo? Kdybyste si jako nevytyčovali tak velký cíle, ale prostě se jenom vydali na tu cestu a říkali, změním tohle, změním tamto, udělám tohle jinak, tak je tady nějaký posun, jo? Mám takový pocit říct, jako abyste se začali nějakým způsobem, abyste se uvolnili a šli
že nemusíte být perfektní, jo. Stačí prostě jít ven. Když budete jako uzavření, když zůstanete v té samotě, tak se nic nezmění, jo. Ale vy to tady víte. Ale furt tady, jako si mi říkáte, umírněnost, potřebuju čas něco ukončit, potřebuju na to čas. Já spíš mám pocit, že jako nemáte, že to vidíte, tu možnost, ale že potřebujete nějaký klid ještě větší. Asi prostě najít v sobě nějaký klid, zastavit tenhle koloběh a pak udělat to rozhodnutí. To by vám pomohlo. Jo, tady je prostě ve vás něco. Ale to může být nějaký názor, to může být nějaká hodnota, která mi to tady celý, která je falešná už, jo. Zapomněli jste, že někdo se změnil vedle vás. Jo? Jakby tady to mi jde jako... Nezapomínejte, že lidi se měnějí. Tady se díváte. Dva poháry, tři poháry, 10 pentaklů. Tady se díváte na možnost nějaký nový dohody. Která by vám přinesla větší pocit prostě bezpečí a dostatku. Větší stability. Tady přímo, jak se někdo, jak se dohodnout s někým, co se týče péče. Může to být i péče o děti. Máte tady novou myšlenku, jo, takže tady okolo poloviny toho srpna je opravdu dobré období. Se nad tímhle zamyslet. Jo? Jít prostě do hloubky, říct si, co kdybych navrhla tohle, co kdybych si zjistila o tomhle víc, co kdybych udělala tenhle návrh. Tady jako říznutí do toho koláče. To znamená jako zjistit si tu pravdu. Tady spíš mi tak jde, že s někým, na koho, s kým jste dřív byli, tady je změna v tom vztahu. K někomu. Od mileneckýho ke kamarádskému, k partnerskému, k nějaký dohodě. A to může jít to může být různý, jo? Buď jste si o někoho mysleli, že s ním můžete mít milenecký vztah a potom zjistíte, že ne, že to můžete být kamarádi. A nebo se z mileneckýho vztahu, z partnerského vztahu, z manželství, tady přicházíte k tomu, že vlastně akceptujete, že jste se změnili, že potřebujete udělat mezi sebou si stanovit nový pravidla, novou dohodu. Já mám totiž pocit, že ta duše vám říká, že tady někdo odešel od vás, jo, zvláštním způsobem, a že potřebujete změnit, jako odmítnout, aby vám, protože tohle udělal, aby vám stejným způsobem ovlivňoval váš život jako předtím, než to bylo. Předtím, než to udělal. Jo. To znamená, že tady někdo odešel, a vy furt na něj myslíte tak,
že byste jednou mohli být spolu. Nebo že se vrátí. A nebo tady s někým jste, ale víte, i to okolí si myslí, že ten vztah v podstatě není takový funkční, ale přesto prostě s tím partnerem, manželem, furt po něm chcete, aby vám přinášel do života stejně, jako předtím, než to udělal. Jo? A ta duše vám říká, že ne. Že takhle prostě se dál z toho nedostanete. Že tohle potřebujete změnit. Jo? Jako byste potřebovali odejít od toho, aby vás ved. Jo? Nebo aby vám poskytoval tolik zázemí. Může to být i pro někoho, kdo je prostě svobodný a teďka jako říká, no, ale já bych chtěl mít vztah. Tady ta duše vám říká, že byste se potřebovali jako uvědomit, že se potřebujete podívat na to, kolik vlastně energie jste ochotni dát do toho vztahu. Jo, myslím energie sebe, jak hluboce se chcete otevřít. Protože ta duše říká, že to je málo. Že sice chcete vztah, ale že na ten vztah nejste otevřený dostatečně. Jo? Že se blokujete. Že si něco namlouváte. Že to může být ve vás, jako protože se vám něco stalo v minulosti, tak si v podstatě furt jste zablokovaný. To okolí, že byste měli udělat rozhodnutí. Zase, že byste měli udělat rozhodnutí, který by vám přineslo nějaký harmonii, vybalancování, vyrovnání toho má dát i dál v životě. Vy říkáte, že chcete něco začít novýho, jako se něco, aby vám bylo líp. A že vám není líp, že vám není dobře. Že by vám bylo líp pomalu, tak jako kdybyste měli jiný životní plány, jo? Abyste viděli jinak tu budoucnost. A konec srpna. Tady zkoušíte. Tady prostě zkoušíte 9 hůlek, 3 hůlky, 9 pohárů. Tady je nějaké zastavení, nalezení větší své stability, abyste mohli zkusit něco nového. A viděli, jestli se vám to vrátí nebo ne. I v tom zkoušení, jo. Těch 9 hůlek podle mě ona prostě zkouší udělat něco neobvyklého. Jo. Je to boj, ano, je to boj. Ale i tohle vám přinese nějaký pocit prostě naplnění a radosti 9 pohárů, že něco zkoušíte novýho. Já vás tady nevidím. Jako vidět, tady je posun. Jo? Tady je posun od toho nerealistický představy k tomu, že budu zkusit něco nového. Aby mi to přineslo větší harmonii a léčení v tom vztahu. To okolí prostě říká, udělej to rozhodnutí, jo. Změň to. Tady je hlavně se otočit od někoho, kdo se nezachoval čestně a férově k vám. A kdo pořád prostě má na vás vliv. Tady je to léčení. Tak se podíváme na práci, na to, co celý den budete dělat a na vaše finance. Jako je to váš měsíc, lvy, jo? Je to váš narozeninový měsíc, tak vám přeju všechno nejlepší. Jo, je to nový začátek pro vás roku. Takže proto ten nový pokus.
Bude vám přáno. No, tady je najít sílu. Jako opravdu se otočit zády k něčemu, co vám bere peníze, bere čas, bere energii. Já byste tady měli někoho, kdo vám pomáhá. Jo, tady je nějaká spřízněná duše, která vám může pomoct se posunout dopředu v tom životě. Je to na práci, jo, takže v tom pracovním životě, v tom, jak trávíte čas a ve financích. Ale tady potřebujete najít tu sílu, udělat to rozhodnutí a kontrolovat se, abyste se mohli posunout dopředu. Jo, tady buďte opatrný na to utrácení. To je dobrá příležitost pro vás prostě odejít od někoho, od někud. Ať je to práce, nebo ať jsou to nějaké finanční investice. Odejít. Já? Naplánovat si prostě odejdu v říjnu, v listopadu. Co vám radí tarotové karty? Nový začátek, karta blázna, 10 pohárů, 6 vůle. Když uděláte to rozhodnutí, tohle je hezký, tak se vám podaří prostě vrhnout se do něčeho novýho. Jo? Tady je nějaký způsob, ten blázen je vždycky karta, prostě, která je o tom restartování toho života. Jo? Jdu najít prostě tu svou volnost. To svý štěstí a ten svůj úspěch. Jo. Ale potřebujete se opravdu nadechnout zhluboka a zkoušet to. Jo. Zkoušet. Zkoušet něco nového, co jste nikdy neudělali. Co vám radí andělské tarotové, andělské karty? Emoce. Věřte svým emocím. Mějte se rádi, věřte svým emocím. Jako je to jednoduchý v podstatě, jo. Jste šťastný, nejste šťastný. Když nejste šťastný, tak to řešte. Jděte tam, kam vás to táhne. Co vám říká vaše intuice? Buďte intuitivní, začněte psát si deník, nebo jen tak si prostě kreslete. A v tom možná uvidíte nějaké řešení. Jo? Možná tam vám ten váš vnitřní hlas, ty intuice něco řekne. Protože ta odpověď je ve vás v podstatě. Jo? Vy víte. Jenom to potřebujete slyšet, ten vnitřní hlas. A nebát se ho poslouchat. Tak jo, můj milý, děkuji za pozornost. Doufám, že to pomohlo. Přeju vám pohodovej srpen, ať je vám dobře. A děkuji všem za všechnu podporu, kterou mi dáváte. Ať jsou to lajky, komentáře, že se díváte na mý videa, nebo že mi píšete, když vám pošlu soukromý výklad. Děkuji. Děkuji za váš čas. Pomáhá to, přináší mi to radost. A jestli chcete soukromý výklad, tak vám ho ráda udělám. Spojení teďka tady vidíte, nebo je dole pod videem. Podrobnosti o výkladech jsou na webu. A když tak na webu mi prosím vyplňte tu objednávku nebo mi pošlete e-mail. Tak jo? Mějte se krásně, brzy se uvidíme. Naschledanou.